Islandu jsme vás kluci a holky prosili o obrázky a psaníčka s vašimi kamarády. A tak nám Julinka, dětská z Rudic, nakreslila a napsala. Ve školičce mám spoustu kamarádů a kamarádek. A na obrázek by se mi všichni nevešli. Tak jsem nakreslila tebe, Kekulíne, pak i tebe, Roberto, kamarádku Ráchelku, Barušku, Natálku a sebe. Mám vás moc ráda. A za to její sestřička Sárinka zase napsala. Ahoj Roberto a Kekulíne, nakreslila jsem vám moje kamarádky z první třídy. Všechny tři se jmenují Nelinky. No jo, opravdu, podívej Roberto. Je to tak, jedna Nelinka hezčí než druhá. A pak tady máme obrázky od brášků Maxíka a